Do divadla Karla Hynka Máchy zavítali v úterý 17. června herci Činoheráků Ústí nad Labem. Přivezli sebou černou komedii Láska práce, láska práce. Pět dynamických zápletek z pera současné německé autorky nesklamalo. V průběhu představení se návštěvníci dozvěděli, jaké problémy může práce a láska způsobit. Přítomní se seznámili nejprve s mladým mužem, který pracuje v distribučním centru na poště a věří na spiknutí, která číhají všude kolem. Poté se v příběhu objevila pracovnice call centra na Itálie, následována řidičem autobusu, který dostal po 20 letech výpověď. Pěti si povedených hrdinů nakonec uzavřel zbohatlý, který neví, co se životem, a mladí kvirtující se starší květinářkou. Brilantně zpracovaná komedie o životních osudech naprosto rozdílných lidí v závěru roztleskala celé divadlo. Je tedy možné, že se na zdejší scéně časem objeví znovu.